Tak právě nám tady probíhá tisk, kterým bychom se rádi zapsali do knihy rekordů. A úspěšně jsme potiskli prvních odhadů 20 metrů. Budeme pokračovat ještě aspoň dalších 120. Když se nám to povede, že se ten pás papíru nepoškodí nebo neroztrhne. Ta technika, kterou jsme si tady jako zvolili, je tisk z výšky, je to linorit. A zajímavý je na tom, že to je linorit rotační. Ten rotační linorit nám dovoluje, při tom, co jsme zafixovali papír na podložku, což je v našem případě silnice, nám dovoluje potisknout nekonečný pás papíru. Dala metr a kolik jste směřila jsem 83 metry. Tak uděláme 100 metrů. Samozřejmě je tady riziko, že by to mohlo vypadat, že tiskneme jenom jeden a ten samý typ grafiky, ale není to pravda, protože my měníme tu tiskovou formu a zároveň měníme i barvy, takže nám vychází nový a nový netušený možnosti té koláže. Se inspirovali hlavně zelím, protože křemice jsou ze zelím hrozně spojený a zelí je neuvěřitelně krásná věc. A teď se to musí mít chytiny, jak se to utrhne a bude po pokusu. To tomu dodává autentičnost. Dále. 138 metrů 30 cm. Nový český rekord.